Ahoj Smečko, přemýšlíte, že byste chtěli se svým pejskem zkusit nějaký psí sport, unavit více jeho než sebe? Či je váš pejsek zdravotně indisponován, tak je Hoopers přímo pro vás. Hoopers, relativně nový psí sport, který je taková trošičku obnova agility a je to primárně zaměřený pro pejsky, kteří už nemůžou třeba běhat právě to agility, nebo pro mladý, anebo pro, vlastně pro všechny. Zároveň i pro všechny psovody ideální toho je, že psovod se tam nepohybuje nějak extra, nebo neměl by, samozřejmě na začátku i může, ale cílem tohoto sportu je vlastně navádění pejska na dálku a to je vlastně ten i nejzákladnější rozdíl od agility. Hoopers pejskové nesmí skákat, neskáčou, mají překážky pouze probíhací nebo obíhací. Zůstává tam tunel, který je trošičku větší, ten má 80 cm na výšku na rozdíl od 60 cm, co je v agilitách, aby to mohli právě běhat i velký, jako jsou například dogy a takovýhle pejskové. Pak obloučky, které mají taky větší výšku, aby pohodlně probíhaly i ty největší. Zároveň krom barelů na obíhání jsou tam i brány, kterou potom vám ukážeme. To jsou takové hodně specifické branky, se kterými někteří bývalí agilitáci mají problém. Znám to třeba u svého pejska, který měl tendenci ji přeskakovat, ale nesmí, musí to taky oběhnout. A aktuálně se plánuje ještě zařadit novou překážku do toho, ale to je zatím nechci předbíhat. Je to rozdělený na dvě základní kategorie pejsku do 40 cm a nad 40. A dále se to dělí na úplný začátečníky, takzvané H0, kteří začínají běhat i s páníčkem, páníček nemusí zůstávat ve čtverci, a od H1 přes H2 do H3, až pravděpodobně ještě vlastně HH jako šampioni, kteří ještě tady v Čechách teda neběhají, ale pro všechny kategorie, zvlášť vlastně pro malý, jsou tyhle ty od 0 do 3 a pro velký taky tak. Každý pejsek začíná se 100 bodama a za každou chybu, odmítnutí a diskvalifikaci se mu body odečítají. Za chybu a odmítnutí je minus 5 bodů a za diskvalifikaci je minus 50. Takže se může stát, že pejsek se jednou diskvalifikuje, pak má ještě jednu chybu a jedno odmítnutí, ale pořád vlastně zůstává ve hře, protože furt mu nějaký body zbyly, sice už moc ne, ale aspoň něco. Ale jako hlavní samozřejmě se počítá i čas. První pejsek musí být nejenom jako nejrychlejší, ale s nejvíc bodama. A pak postupně jsou samozřejmě ty, kteří mají míň a míň bodů. Čistota je důležitá. Samozřejmě nevyhrávají to úplně ty nejrychlejší pejskové. Nejčastěji naopak ty, kteří jsou precizní, poslušní, nemusí běhat úplně extra rychle, ale stačí, že běhají na čisto. Každý běh vždycky na startu má pejsek 100 bodů. A pravidlo teda zkoušek je ještě takový, že musí splnit v součtech dvou běhů, dvou zkoušek v jeden závodní den, ten správný počet bodů, aby se mu splnila zkouška do další kategorie. Takže se liší, že když chce člověk nebo pejsek přestoupit do kategorie H1 z H0, tak musí mít dohromady v tom součtu minimálně 150 bodů. Což může být za ty oba dva běhy. Jedna diskvalifikace nebo nějaké chyby, nějaké odmítnutí. Je tam nějaká tolerance, nemusí být dva čistý, ale může být jako maximálně minus 50 trestných bodů. A nejtěžší je dostat se z H2 do H3, kde vlastně už na těžkých parkourech, velkých vzdálenostech může být maximálně 5 trestných bodů za oba dva běhy. A to už je mazec. Rozdíl mezi H0 a H3 na první pohled je velmi viditelný, když přijde úplně neznalý člověk a vidí překážky, které jsou blízko čtverce umístěné. V tom čtverci vlastně páníček může stát a nemusí, v těch H0 může i chodit mimo ten čtverec. A naopak v těch H3, tam jsou překážky od sebe opravdu už velmi daleko a čtverec je vlastně čtvrtinový oproti tomu H0-kovýmu. Takže člověk už v tom čtverci nemůže pomalu dělat ani krok a musí jenom stát a opravdu slovně navádět toho pejska, který běhá přes celý parkour, který může mít 20x40 metrů. Když to ty H0 třeba bývají tak kolem 6 metrů od toho čtverce.
V Čechách se určitě může ukazovat, ale líbí se mi i zahraniční metody, kde hlavně v Německu sledují spoustu týmů, kteří běhají, že mají ruce dolů a pouze mluví a jenom se otáčí s pejskama ve směru, kam mají běžet. Případně dokonce v těch nejvyšších jejich kategoriích opravdu tam sovot jenom stojí a ani se nevotáčí a už jenom říká a otáčí se maximálně s hlavou, nechá toho pejska proběhnout i za sebou. A to už je fakt mazec. Pohyb ve čtvrci je čistě na psovodovi, jestli sám chce nebo nechce se pohybovat. To není momentálně nějak ani jako zvýhodňováno, ani trestáno. Může se udělat krok až na pokraj toho, ty čáry, co je na kraji toho čtverce. Nesmí se už přešlápnout, samozřejmě to už je taky hodnoceno jako trestný body, v některých i dokonce diskvalifikace. A vlastně pokud někdo je schopen toho pejska navádět čistě slovně, tak většinou ty lidi jako jsou úplně překvapený z toho, že to fakt tam není lehký. Jako není lehký opravdu jenom stát a jenom mluvit na toho psa, který je zvyklý na ten kontakt s tím páníčkem. Myslím si, že i ve světě je to hodně čerstvý sport, takže neviděla jsem zatím žádné mistrovství ani Evropy, ani světa, ale mistrovství republiky bylo dokonce už dvakrát. Hoopers je vhodný podle mě pro úplně každého pejska, bez ohledu na velikost, rasu, akčnost nebo jakýkoliv jiný zaměření. Spousta pejsků, kteří mají zdravotní problémy nebo jim chybí nožička nebo prostě jakýkoliv fyzický problém. Pokud ve chvíli, kdy dostanou povolení od veterináře, že ten pejsek může sportovat, tak samozřejmě se může do tohohle sportu vrhnout. Zároveň to platí i pro páničky, vůbec nezáleží na tom, kolik je páničkovi, ani jak moc je schopen se pohybovat, protože cílem vlastně tohoto sportu je zůstávat ve vymezeném prostoru 3x3 metry, což není moc na pohyb, takže pokud se chce učit hnedka od začátku vysílačky, není problém, vlastně může začít v úvozovkách běhat hoopers, kde vlastně běhá hlavně pejsek a ne psovod. Oproti agilitám se sice v hoopers neskáče, ale klade se větší důraz na slovní ovladatelnost. Viděli jste někdy hoopers? Napište nám do komentáře. Tlapku na to!